Film Piráti z Karibiku Prokletí černé perly je dobrý film, ale i přesto se v něm sem tam najdou nějaké chyby. Já jsem sestavil list těch 23 nejzávažnějších. I když jsem se snažil ale být objektivní, tak to vždy nevyšlo. Pokud tedy s některým místem nesouhlasíte nebo si myslíte, že jsem zapomněl na něco, co by si své místo v seznamu určitě zasloužilo, podělte se o svůj názor do komentáře. Protože tohle video, stejně jako všechna ostatní, zabralo nemálo času na vytvoření, budu rád, když mu dáte like a kanálu odběr, protože drtivá většina z vás odběr nemá. Tím, že ho dáte, mě podpoříte a já budu moct dál pokračovat v tvorbě těchto videí. Nezapomeňte video dokoukat až do konce, protože i když si té největší chyby většina z vás všimla, tak jste si s největší pravděpodobností neuvědomili, že se jedná o chybu. Můžeme jít na video. 23. místo. Ve scéně, kdy Will předává guvernéru Swanovi meč, má Will jen nepatrný knírek. Večer, ten samý den, kdy Will bojuje s Jackem, má knírek delší a výrazně hustší. 22. místo. Když je před Isladem Muerta na lodi Jack s Norringtonem, tak můžeme vidět potápěče, který stabilizuje pravou loďku. Takto filmaři nechali držet všechny loďky, aby se moc nehýbaly. 21. místo. Když byl interceptor perlou úplně rozstřílen a Pintel zakazuje posádce použít slovo parley, tak můžeme vidět v pozadí muže se sluchátky a megafonem v levém dolním rohu. Mohlo by se jednat o režiséra Gora Verbinského. 20. místo. Když James Norrington říká, že toto je den, kdy kapitán Jack Sparrow téměř unikl, je v pozadí vidět pevnost. Ta však na pozdějším záběru z noci není, i když má kamera přesně ten samý úhel. 19. místo. V poslední scéně filmu, kdy Jack znovu získá perlu a křičí na posádku, ať se dá do práce, je vlevo vidět člen štábu, oblečený v čistém bílém tričku s kovbojským kloboukem a slunečními brýlemi. 18. místo. Ve scéně, kdy jede Jack na stožáru potápějící se loďky Jolimon, vykračuje na molo pravou nohou. V následujícím záběru však můžeme vidět, že dopadá na molo levou nohou. 17. místo. Když žilet, nemyslím tu věc na holení, ale důstojníka Jamesa Norringtona, zamkne pouta Jackovi na ruce, tak její širší část míří ven. Když je však Jack v kovárně a snažil se rozdělat si pouta, tak jsou pouta na jeho ruce naopak. 16. místo. V momentě, kdy Elizabeth padá do vody z Fort Charles a potápí se, tak se jí pirátský přívěšek znáší nad hrudí. O chvíli později, když ji Jack zvedá ze dna, má přívěšek opět v korzetu. Těžko říct, jestli za to může Jack nebo to, že se záběr natáčel na několik pokusů. 15. místo. Ve scéně, kdy se do domu za Elizabeth vloupají prokletí piráti, tak má Raggedy v ruce hořící louč. Chvíli potom, co na ní Elizabeth vysype horké uhlíky, ji v ruce už nemá. V dalším záběru se mu ale v ruce znovu zázračně objeví. 14. místo. Když černá perla útočí na Port Royal, má kanóny vodorovně. Při tomto náklonu by však místo Fort Charles perla dostřelila maximálně na obydlí ryb na pobřeží. Teda pokud by Jack nepředvedl z kanóny obdobný kousek jako během útěku z Endeavour na konci světa. 13. místo. Když Will s Jackem zápasí v kovárně a Jack se ptá Willa na jeho práci s nohama, je na zemi vidět v písku otisk boty, která se pirátům rozhodně do ruky, nebo spíš na nohu dostat nemohla. 12. místo. Když Elizabeth schovává do ubrousku nůž předtím, než se chystá probodnout Barbosu, tak je vidět, že nůž má základ zobené části téměř rovný. Při záběru, kdy je Barbosa probodnut, je však vidět, že nůž je úplně jiný. 11. místo. Když Barbosa bojuje ke konci filmu s Jackem, jeho ruka se nezmění i přesto, že se několikrát ocitne na měsíčním světle. Nebude to však zlomená kletba, ale filmová chyba. Máme před sebou už jen 10 největších chyb. Pokud ho nemáte, tak budu rád za odběr a zůstaňte až do konce videa, protože první chyby jste si určitě všimli, akorát se pravděpodobně nevěděli, že je to chyba. 10. místo. Když malá Elizabeth kouká na černou perlu, jak odplouvá, má duhovku modrou. Po probuzení ze snu a otevření očí ji však má tmavě modrou. 9. místo. Když Barbosa říká Elizabeth, aby mu vrátila šaty, tak odpoví, ještě jsou teplé, přestože by neměl nic cítit.
8. místo. Když Jack na začátku připlouvá do Port Royal, tak si sundá klobouk při pohledu na oběšené piráty. Na záběru zblízka jsou však mrtvoly více oblečené, než byly v prvním záběru a poslední z nich se také dívá jiným směrem. 7. místo. Ve scéně, kdy Will přinese meč do guvernérova domu a čeká na guvernéra, je na hodinách čas 9 hodin 45 minut. Poté, co Wetherby Swan přijde do pokoje, je na hodinách 9 hodin a 40 minut. Že by Will vynalezl cestování časem? 6. místo. Když Barbossa vytáhne meč ze svého hrudníku, probodne s ním Jacka pod řemen, který má přes sebe. Když však Jack zakolísá a vejde do světla měsíce, tak je vidět, že meč má zabodnutý výš a také jinak hlouběji. 5. místo. Ve scéně, kdy Elizabeth padá z Fort Charles do moře, jsou všude kolem ní útesy. V dalším záběru nevidíme ale ani jeden útes. 4. místo. I přesto, že prokletá posádka nic necítí, tak Ragetti začal skučet bolestí, když se vloupal s Pintelem do guvernérova domu a snažil se vzít medailonek Elizabeth, která na ní během obrany vysypala žavé uhlíky. 3. místo. Na 3. místo jsem se rozhodl zařadit věc, která není chyba, ale většina lidí ji tak vnímá. Na začátku filmu Jack s pouty na rukou uniká před vojáky tak, že pouta přehodí přes natažené lano a sveze se na něm. Spousta lidí si myslí, že pouta musela porušit zákon o zachování hmoty, ale pokud se podíváme pozorně, tak vidíme, že Jack ve skutečnosti přehodí přes lano pouze řetěz a ten pak chytí. 2. místo. Scéna, při které Jack a Will chodí pod ně moře a dýchají díky vzduchovému zvonu z loďky, je fyzikálně nemožná. Vztlaková síla by totiž loďku i s Willem a Jackem vynesla na hladinu a tam by si jich už nepochybně někdo všimnul. 1. místo. Ve scéně, kdy Johnny Depp ujíždí na lani a také v mnoha dalších je vidět, že vojáci ze svých zbraní střílejí víckrát za sebou. Princip opakovací pušky byl vynalezen ale až později, a to konkrétně v polovině 19. století. Díky, že jste se podívali na dnešní video. Seřadili byste se s námi jinak, nebo do něj něco přidali, nebo něco odebrali? Napište váš názor do komentáře. Pokud se vám video líbilo, dejte mu like a budu rád i za odběr. Velká většina z vás ho nemá a nic vás nestojí, tak proč to neskusit? Budu se na vás těšit u dalšího videa na kanále Perla v lahvi. Kapišto?